Ahoj děti, podíváme se na stranu 59. Je nadepsána užití matematických dovedností a my si přečteme na šedém rámečku nějakou vzorovou slovní úlohu. Turnaje ve vybíjené se zúčastnili čtyři týmy pátých tříd. Sehráli zápasy každý s každým. Kolik zápasů se sehrálo? jeden z možných postupů řešení. Pro názornost si sestavíme tabulku. Takže takhle vidíme tady tabulku. Účastnili se páté třídy, pátá A, pátá B, pátá C, pátá D. No a takhle je máme taky a hráli každý s každým. Vyškrtáme si políčka utkání, která se nemohla sehrát. Pátá A nemohla hrát sama proti sobě. Pátá B nemohla hrát sama proti sobě. Tak se znovu podíváme do té tabulky. Ano, pátá A nemohla hrát s pátou A. Stejně tak pátá B, pátá C, pátá D. Takže tohle to je políčko zápasu pátá B proti pátá A. Vznikne nám 12 prázdných políček. Opravdu? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Ano. Jeden zápas je v tabulce uveden vždy dvakrát. Pátá A hrála proti páté B, což je stejný zápas, jako když pátá B hrála proti páté A. Proto je počet zápasů poloviční. 12 děleno dvěma rovná se 6. Sehrálo se 6 zápasů, takže k tomu ještě se podíváme jednou. Pátá A hrála s pátou B a to je tenhle ten zápas. No a ten samý zápas je vlastně tady pátá B proti páté A. Jenom se ti, ty, ti ty soupeři mezi sebou prohodili. Takže vlastně počet zápasů je jenom poloviční. Buď ty modré zápasy, anebo ty červené zápasy. Jo? No a já vám dám ještě jednu radu. Existuje takový malý pomocný vzoreček na výpočet počtu zápasů v takovéhle tabulce. To je počet mužstev, v našem případě jsou 4, krát počet mužstev o jedno zmenšené, takže 4 minus 1 rovná se 3, děleno dvěma. Takže 12 děleno dvěma rovná se 6. Tak možná, že se vám tenhle ten vzoreček bude hodit v následujících videích.